kde je druhý? Něco vevnitř je, fakt že jo? Ale co tam bude? To nikdo neví. Je vidět. Vidět okolo spoustu stop. Že tady bylo hamžení lidí velký. Což dokazuje Facebook. Ale jako co to je vůbec, co to znamená. Ještě tady vidět z jedné strany. Jak už se takovouhle rozpadá. Já nevím, jestli to bude dobře vidět. Já tam na to zkusím najet. Z kvádru to je určitě. Ten spodek už se propad. Proč to tady je, to je ta hra.